Dobrý den, vážení posluchači, od mikrofonu a zdraví Lukáš Zerzán s a vítáme vás u dalšího dílu podcastu UOL účetnictví. Dnešním hostem je náš vážený zákazník, zakladatel Startup Jobs, Filip Mikšík. Dobrý den, Filipe. Dobrý den. Dobrý den. My teď máme za sebou několik vypjatých měsíců. Vidíte už nějaké změny, které přinesla současná situace ohledně koronaviru vlastně do oblasti lidských zdrojů? Určitě, je to vidět na tom ne nejdřív Respektive prošly tam různé fáze, že v první fázi přišel nějaký šok, kdy vlastně všichni zastavili všechno, zastavili nábor, lidi se přestali hlásit, to byly ty první dva týdny, kdy začala karanténa, takže všichni jenom koukali, co se to děje, a pak postupně se to rozjíždí. Je vidět, že spousta firm propouštěla nebo nějakým způsobem musela omezovat ty provozy, takže se na trh dostalo spoustu lidí, kteří se teď hlásí. A obecně vidět, že těch pracovních nabídek je méně a zájemců je víc. A týká se to v i IT pozic, protože já vždycky v tisku šli, čtu články, že jasně všichni jako pouští, ale že jediný držák jsou IT pozice, že IT firmy nepouští. A zrovna předevčírem jsem mluvila s jedním klientem, který sám prostě někde jako programuje, tak mi říkal, ne, jako není to pravda, i IT firmy propouští, propouští IT firmy. Hmm, propouští některé IT firmy. E, tam třeba my jsme sledovali ten trend, že ze začátku to propadlo opravdu jako o 70%, ten počet pozic. A to IT se vrací nejrychleji, takže IT je teď třeba jako 10-20 pod tím průměrem běžným oproti tomu marketingu a v obchodu, který se vrací trošku pomaleji. já tam mám takový vlastně příběh k tomu, kde vlastně vidět, jak ty firmy nejdřív potřebují ten produkt, na to potřebují ty ITáky, aby dělali ten produkt, který můžou prodávat, a to je to jádro, na který pořád hledají lidi, a pak to potřebují prodat, potřebují, to, potřebují ty marketáky, a když se jim to daří, tak potřebují teprve tu operativu a tyhle věci. Takže teď spousta těch firm se vrátila zpátky jako by k tomu jádru, nabírají ITáky, a postupně budou doplňovat i ty další pozice. Mm -hmm. My jsme se tu vlastně v našem nedávném podcastu s Josefem Kadlecem bavili o tom, že brzo by vlastně pro firmy mohlo být snažší sehnat lidi toho seri seniorního typu. Už se to projevuje tady? Hmm. Je to určitě vidět, no, že že těch lidí, když jsme teď měřili mezi měsíčně, tak to bylo nějakých 37, eh, respektive meziročně. Meziročně to bylo o 37 lidí víc přihlášených na nabídky. Zjišťovali jsme si teď feedbacky od firm a říkali, že to je třeba jako dvakrát, třikrát víc kandidátů i na ty seniorní pozice. A byl vlastně hezký ten trend z pohledu firm, který nejdřív teda se začali vracet k těm IT pozicím a v druhé fázi šli po seniorních lidech. Po seniorních lidech z marketingu, z obchodu, kde se začalo hledat spoustu šéfů marketingu a podobně. Chtěli využít té situace, že se na trhu objevilo spousta lidí, kteří by se tam běžně nedostali a běžně byli nedostupní, často i finančně, tak teď se je snaží získat. Vy jste teď o pozicích, o které vlastně obecně velký zájem asi pořád, říkáte šéfové marketingu, IT. Jsou naopak nějak některé pozice, které teď můžou mít problém? Tam je vidět třeba na té administrativě, že takových pozic je, je míň. Je to vidět třeba v marketingu na ty nižší pozice, pak je třeba nějaký celý eventový sektor, kdy prostě akce teď se zrušily všechny a spousta lidí se dostalo na trh. Takže jsou určitě obory, kde to bude trvat trošku díl, než se to vrátí firma vlastně začala přemýšlet na nějakou efektivitu, a když tam měli nevím, tři juniorní markeťáky, tak teď se ženou toho jednoho seniora, který to ve finále udělá stejný objem práce a podobně. Co platy? Dá se už tak nějak obecně říct, se firmy nabízí méně peněz než před krizí? Případně o kolik? Do tohohle my přímo ještě nevidíme, protože mm -hmm. nemám nějakou analýzu k tomu připravenou, ale určitě bych řekl, že ten, ten trh mi se líbila myšlenka z Denka Centry, který zakládal jednou z našich startupů, CDN77, který říkal, že se vlastně jakoby vyrovnají ty síly na tom pracovním trhu, že teď za to tahal ten kandidát, který prostě přišel a diktoval si podmínky, řekl prostě já chci 100 000 auto a takovéhle věci. A ty firmy byly pod tlakem a museli mu na to často kejvnout. Teď díky té situaci se vlastně trošku srovnává ta pozice a už, už se dá jednat jako rovnej s rovným. Takže i ty platy asi krátkodobě možná půjdou dolů, ale zase v dlouhodobém horizontu bych čekal, že už je tam nastavený nějaký standard, že když někdo před krizí dělal za 70, 80 tisíc, teď teďkon sice krátkodobě půjde na 60, ale furt tam vidí, že už těch 70 měl a postupně se ty platy asi vrátí, takže jako krátkodobě tomu se dá ušetřit možná na, na spoustě lidí. Jo, já potvrzuju. já jsem minulý týden měla pár pohovorů s, s kandidáty na pozici, teda účetní do naší firmy. A e, samozřejmě jakoby platy nižší nenabízíme, nebo oni ani nepoptávali, ale co bylo zajímavé, tak se mě po pěti letech nikdo nezeptal na benefity. Samluvala se šesti kandidáty a vždycky tohle byla jedna z otázek na seznamu a minulý týden se mě na to nikdo nezeptal. Protože já jsem čekala a kdy přijdou ty stravenky a nepřišly. Takže je to pravda, kdy kandidáti podvědomě prostě asi jakoby vědí, že ty podmínky už si nemůžou diktovat. A... A zatím se to u nás teda platů nedotýká, ale těch benefitů jednoznačně. Jo, tam, se tam je vidět, že se mění ta, ta pyramida těch potřeb v podstatě. Že teď už jsme byli, nebo ty jako tři měsíce zpátky jsme byli ve fázi, kdy to bylo o tom, chci dělat něco smysluplného, chci, chci spoustu benefitů, chci si jako to užít. A najednou se ta potřeba změnila v to, jako potřebu mít práci, protože nevím, jestli za, za měsíc budu mít, nevíme, co se bude dít, ale lidi hledají teď tu stabilitu. Takže vlastně pro ně je důležitější, že budu mít tu práci, budu mít na nájem, budu mít na jídlo. A potom teprve přijdou ty stravenky, takže oni se třeba zeptají, ale až nevím, za tři, čtyři měsíce přijdou asi a zeptají se, jestli budou stravenky možná. Ale v tuhle chvíli pro ně důležitější, aby měli na nájem. Jak se změnily procesy v HR? Došlo k větší adopci online pohovorů, nejenom takových těch úvodních, ale stal se online pohovor plnohodnotnou alternativou k osobnímu setkání? Hm. Já myslím, že to bude jeden z těch posunů, vlastně to, co ta krize přinese, protože spousta firm do teďka se tomu bránila, že chtěla každýho fyzicky vidět. A teď najednou, když to vlastně nešlo, ale zároveň ty firmy chtěly nabírat a viděli ten potenciál v tom přitáhnout zajímavý lidi, tak začali dělat minimálně třeba to první kolo, prostě kdy člověk zjistí, jestli se s tím člověkem dá vůbec bavit a jestli tam jakoby, to základně funguje, tak zjistil, že se to dá dělat online. Zároveň tam je velký prostor pro celý HR tech, prostě nástrojů, který to se efektivní, protože doteďka jste měli na pozici 5, 10, 20 lidí, když, když, když to byla dobrá pozice, dobře napsaná, dobře odkomunikovaná, Teď se může stát, že na tu pozici budou jako stovky lidí a vy fyzicky neuděláte jako stovky pohovorů, ale v tom online prostě udělat si 6-10 minutových pohovorů zvládnete. Takže tam je nějaká větší efektivita a ty firmy tomu teď budou víc otevřený určitě v rámci toho prvního kola, ale je, počítám, že stejně jakoby přes to, to video nezjistíte tu chemii nebo jak vám ten člověk funguje. Takže to může být nějaké první kolo, ale druhý kolo většinou bude stejně probíhat fyzicky, aby se zjistilo, jak to funguje mezi lidsky. Jo, jako já potvrzuju i za nás, my jsme se taky díky té situaci museli pustit do těch online pohovorů a vždycky jsme si právě taky mysleli, že musíme toho člověka vidět, jestli prostě se nám líbí, jestli zapadne. Ale souhlasím s tím, že je to neskutečná úspora času, ale opravdu neskutečná, protože vlastně tím, že je to online, tak i ten kandidát počítá s tím, že to bude krátký. Takže když vlastně začínám, řeknu, že se budeme bavit prostě 15-20 minut a za hodinu prostě jsem tak jakoby svoukla tři kandidáty a přesně proto první kolo je to naprosto dostatečný a ta úspora času je Hmm. Takže ta digitalizace firem by se možná dala označit jako pozitivum. této krize. Souhlasíte s tím? Já určitě jako spousta firem zjistila, že to jde. Oni, jako vždycky říkali, že to nejde. My potřebujeme ty lidi vidět. Potřebujeme mít ty procesy, potřebujeme se fyzicky vidět každý čtvrtek v kanceláři na dvě hodiny. Když zjistili, když to nešlo, tak zjistili, že to vlastně funguje. Popočítám, že spousta firem se vrátí k tomu, k tomu normálu, že zase budou chtít ty lidi fyzicky vidět, ale spoustě lidem to otevře oči v tom, že to jde dělat a budou to dělat online. Jaký dopad měl koronavirus na startup jobs? Zajímalo by mě, jak to bylo po propuknutí té krize a jaká je situace třeba teď? Hm. Já jsem si maloval takový, nebo vytvořil jsem takový graf, kde jsme sledovali počet nabídek a příjmy hm. a byla to taková krásná jako skluzavka jak na dětském hřišti, která to prostě fakt jako padala na začátku, že na začátku jsme spadli o nějakých 70%, jak na příjmech, tak i s počtem nabídek. Ale když jsem dělal ten graf, tak už na konci ta skluzavka měla takový lehký zvednutí. Říkal, doufám, že nás to jako vyhodí z té houpačky a vyletíme nahoru, což se pomalu daří, takže další měsíc jsme byli na 50%. Teď vlastně máme nějaký 40% pokles, takže postupně se ty nabídky vrací. A ten výhled je za nás pozitivní, protože věříme, že to, že to bude dobrý. Já myslím, že vy máte výhodu v rámci toho vašeho biznesu, že vy už jste si tím prošli, vás to teďka už jako postihlo a teď už jenom vlastně vám ty křivky všechny půjdou nahoru ale většinu firm to teprve ještě čeká. Jo. Ten pokles těch tý práce, tě, toho, co vyrábějí, toho, co produkují, že vlastně sice jste asi dopadli tvrdě, na druhou stranu máte jako výhodu, že už je to za váma. To záleží, jak, jak, rychle se to bude vracet a jaký to vlastně bude mít dopady na celou tu ekonomiku. Že? Protože spousta i těch našich zákazníků je navázáno na další odvětví, na automotiv a na podobné věci. A tam, jestli, jestli to půjde dlouho, tak je to vezme sebou. Že? Takže Jakoby snažíme se na to dívat pozitivně, ale já jsem měl prezentaci k týmu a říkal jsem, jako, že vidíme světlo na konci tunelu, teď jenom doufám, že to není jako vlak, který prostě nějakou sejme celou tu ekonomiku, takže, takže, takhle nad tím přemýšlíme. A máte nějakou strategii teďka na nadcházející měsíce, nějaký takový jako krizový plán? Hm. My jsme vlastně aktivovali hrozně rychle. První jsme začali hledat ty úspory, takže jsme, já jsem si to pracovně nazval jako žebravý kolečko, kde jsem jako obešel všechny dodavatele, kde to dávalo smysl a požádali, jestli by nám nedali nějakou slevu nebo něco podobného, což mě překvapilo, že i jakoby velký americké firmy typu Slack a podobné, prostě, když jim člověk napsal, že tady pět let vám platíme, dejte nám nějakou slevu, tak prostě dali nám nějaké kredity a podobně, tak to bylo jako hezký, že takhle si ušetřili nějaké finance, sice jako krátkodobě, protože to ty kredity pokryly třeba měsíc, dva, ale dalo nám to nějaký hezký výhled. Pak jsem udělal žebravý kolečko se zaměstnancem a v podstatě, když jsem řekl, ale jsou příjmy, takovýhle jsou náklady, takhle vydržíme dva, tři měsíce, musíme s tím něco dělat. A řekl jsem každému, ať se zamyslí, o kolik je schopný jít dolů, a tak, aby, jsme byli, aby ten člověk byl furt v pohodě. A povedlo se jako super věc, že, že, se ten celkový objem těch lidských nákladů, protože to je pro nás hlavní ten náklad, se snížil jako o velký procent, který bych já třeba, kdyby potkal jsem jiný firmy, které šly třeba o 10-20 dolů, a to procento ve finále bylo ještě vyšší. A jako já bych neměl odvahu jim říct, prostě pojďme si to osekat o 25, o 30, o 40 Ale když, když jsme šli individuálně potom, tak každý dal, co mohl, aby byl v pohodě. A tím jsme se vlastně prodloužili runway v podstatě na nějaký rok třeba dopředu. Takže To bylo jako docela, docela efektivní. To je super, všichni hmm. se zapojili. Takže všichni kolegy, který jste oslovil, tak všichni prostě souhlasili s nějakým samozřejmě no. byli třeba lidi, kteří říkali, tenhle měsíc ještě ne, protože teď nevím, rekonstruujeme nebo něco takového. Od dalšího měsíce se jako rád přidám. Byli lidi, kteří řekli, úplně v pohodě, klidně nemůžeme, jako, můžeme počkat třeba dva měsíce vůbec jako s posíláním těch peněz. Říkám, pokud nemáme problém s jen si chceme jako by prodloužit tu runway. Takže to bylo jako hrozně pozitivní od těch lidí. A teď vlastně jsem pak přemýšlel, jak jim to začít vracet. Takže teď jsme najeli na takový model, založil novou ekonomickou disciplínu cílování ztráty. <laughs> kdy, kdy, jsem si řekl, že prostě budeme jako firma teď za ten červen 100 000 minusu a cokoliv se vydělá nad to, tak se vlastně za, začne vracet těm lidem, rozpouštět podle toho, jak došel dolů. A teď se vlastně, včera jsem to spočítal, ale v podstatě většina lidí je zpátky na 100%, protože se vlastně povedl ten měsíc, taková jako zvláštní věc, která se v podnikání nestává, že náklady byly nižší, než se čekalo a příjmy byly vyšší, než se čekalo. Protože moje pesimistické vohrady jsou vždycky jako hodně pesimistické, takže to dopadlo líp a spousta lidí už je vlastně na tom normálu i finančně. Ale furt by držíme ten, ty krizové opatření, takže budeme na to reagovat postupně. A kdyby další měsíc byl špatný, tak máme to minimum už jako domluvený. No. A kolik lidí máte v týmu? Kolika lidí se to dotklo? No ten core tým je v podstatě 16 lidí, tím, že ještě nějakých, by dohromady je to asi 25 lidí, kteří nějakým způsobem spolupracují. Takže každý se to dotklo víc či méně, ale v vlastně každý se zapojil. Filipe, já si myslím, že tohle je vlastně úplně super zpráva pro vás do budoucna, že se vám podařilo vybudovat takhle loajální tým, na který vlastně víte, že vy se na něj můžete spolehnout, že vás podrží, prostě když bude špatně. No, to, ono bylo i super, že teď, když, když jsem řešil ten, ten návrh k tomu normálu nebo rozdělování těch peněz zpátky, tak některý lidi vlastně říkali, hele, já jsem v pohodě, já teď nemám malý výdaje, rozděl to v ostatním, kteří to potřebují víc. A to bylo hmm. jako prostě hrozně hezký. A já ještě nad tím uvažuju tak, že tu věřím, že se to vrátí, že zase začneme generovat zisk a bude všechno v pohodě. Takže by to pro ty lidi i mělo nějakou návratnost. Prostě vím, že tady ten člověk šel po 10 tisíc, tak jednak je dostane zpátky, ještě by dostal třeba něco navíc zpátky. Ale říkal jsem to lidem, ale říkal jsem, že jim to nemůžu jako slíbit, protože Nevím, jestli tady za rok budem, ale teď ten výhled je pozitivní, takže věřím, že jo. Já jsem se právě doslechl, že hodně dáte na ten lidský přístup, že u vás ve firmě dokonce jako osobně poskytujete svým zaměstnancům terapeutická sezení. Aspoň oni to tak jakoby říkají. Povíte nám o tom něco víc. No, ono to vlastně vzniklo z toho, že já jsem dostal ty, že bych si měl pořídit kouče, nebo jako, že, je super mít kouče. Jsem mm -hmm. říkal, OK, znáš, znáš někoho. Schodu okolností vlastně Tomáš Zetek, který prděl investičního manažera v Mytonu, se pouštěl do své vlastně praxe terapeutický, koučovací, tak jsem si ho vzal jako do firmy k sobě a pak jsem říkal, že by bylo super, kdyby si set s každým, jen tak se s ním pobavil a zjistil, jak jaká je nálada ve firmě, jak to vidí, jak se jim pracuje a dal mi třeba nějaký tipy, jak s těmi lidmi pracovat. A on s každým si set na tu hodinu, pokecali si a pak jsem říkal, že to je vlastně jako super, že bychom to mohli dát jako benefit v podstatě těm lidem, že by měli jednou za měsíc tu hodinu s tím terapeutem. A pak, když, když jsme fungovali a byl, byl na to ten prostor, tak jsem to prostě zavedl, protože že, když když se rozjedete s přítelkyní nebo se vám něco stane, tak standardně nejdete za terapeutem si o tom popovídat. Ale takhle, když ho máte, vlastně ten on fyzicky přijde do kanclu, sedí tam jako by celý den a vystřídá pár lidí, tak najednou si o, s ním o, o tom rádi promluvíte. A já reálně netuším, jako co tam řešej. Vím, že někteří lidi, když jsme se bavili, tak řešili třeba svoji produktivitu v práci, takže nebo nějaké věci v rodině a věřím tomu, že když ty lidi budou jakoby psychicky v pohodě, tak vlastně se jim bude pracovat líp, můžou se líp soustředit na tu práci a ve finále ta produktivita tam bude větší. Takže proto jsme něco takového zavedli. A myslím, že to dává smysl, že časem by to mohl být benefit třeba ve všech firmách, aby ty lidi byli v pohodě, protože spousta firm funguje tak, že se snaží ty lidi vyždímat a vydělat na tom co nejvíc, tak já se spíš snažím, aby ty lidi byli v pohodě a tu produktivitu dohnat tím, že budou pracovat rádi a budou v pohodě. Takže nedostáváte potom od toho terapeuta report na všech zaměstnance, jak to bývá v Americe, že to musí podepsat, že ten zaměstnavatel k tomu má přístup. Ne, vůbec netuším, co řeší. Jako, asi by mě to zajímalo, ale z principu to nechci vědět. A kdybych se to dozvěděl, protože já, já samozřejmě s tím terapeutem se bavím taky, takže kdybych se dozvěděl, že mě vypráví něco o jiných, tak asi logicky by vyprávěl něco o mně jiným což určitě nechci, takže v tomhle v tom je to úplně transparentní. Takže jestli tam na mě hodinu nadávají, je to možný, ale nevím to. A jaký výstup od něj teda máte? Protože jste říkal, že vlastně jste chtěla, aby vám dával nějaké typy, co třeba pro ty lidi udělat a tak, tak, tak Dobro, on ten, vám nemůže no. říct, co, co tam jako řešil a co je ten výstup pro vás? No to byly ty, ty typy byly to první kolo. Kdy. Já jsem si ho vzal čistě jenom, aby se zjistil o těch lidech jako nějaký typy, jak, jak s ním pracovat ale pak jsme to vzali čistě by terapii pro ty lidi a tam já už z toho už vlastně žádný výstup nemám. Mm -hmm. Já se maximálně zeptám, jestli jsou lidi v pohodě, a on řekne, jasně, lidi jsou v pohodě. A, <laughs> a, a to je vlastně všechno. No. Jo, že fakt je to na té terapeutické úrovni, takže je to prostě vlastně tajný, tajný a nebo jsou citlivý údaj. Vy jste v reakci na krizi založil po, portál bezpráce.cz, kde zdarma pomáháte lidem najít práci. Povíte nám, jak to funguje? Možná vlastně, jak to vzniklo, my, my jsme spustili asi tři různé nějaké aktivity v rámci toho koronaviru, jako nějaká no, pracovní za zadarmo pro firmy, co to potřebovali, typu rohlík, košík a ty v aby prostě fungovala ta základní infrastruktura a já nemusel nic z baráku. Že? To byla jako ta základní myšlenka, aby dnes kolabovaly tyhle služby a já nemusel chodit do obchodu. A pak jsme pouštěli nějaké sdílení zaměstnanců, pouštěli jsme outplacement a to byly takové krátkodobé věci. Ale v rámci toho jsme se různě ptali HRistů a jeden z těch dotazníků byl, jestli by chtěli pomáhat lidem se CV a se životopisama, že bychom mohli pustit něco, nevěděli jsme co, tak jsme vypustili ten dotazník a na něj přišlo 100 lidí, vlastně vyplnilo 100 HRistů skrz odvod od malých firem po velké korporace, že chtějí pomáhat lidem, jak jsme říkali, jako 100 lidí, propojovat s, s x lidma, musíme udělat nějaký systém a přemýšleli jsme, jak na to. A tak vznikl vlastně bez práce, který funguje tak, že když přijdete po práci nebo hledáte novou práci, tak tam přijdete, vyplníte si profil nebo jenom nahrajete si víčko, vyplníte, s čím byste chtěli pomoct a odešle se to personalistům. Na druhé straně teď máme nějakých přes 200 personalistů, který se na to podívají, a snaží se těm lidem pomoct. A teď záleží, jak ta pomoc probíhá, protože je to různý někde dostávají třeba feedback na dvě a čtyřky k tomu CV, někde si spolu volají. Viděl jsem, že některý ty personalisti to třeba sdílejí na LinkedInu a aktivně těm lidem hledají práci, což byla taková ta nejvyšší myšlenka, že by si vlastně jakoby vzali, měli nějaký to svoje stádo lidí, co hledají práci a pomáhali by jim aktivně. Takže tohle to funguje. Takže zatím jenom jim pomáháme radit těm lidem, co jsme dostali feedbacky, nebo jsme se ptali na nějakou zpětnou vazbu, tak vlastně bylo zajímavé, že 100% lidí, který, kterým jsme pomohli, tak přišlo fakt o tu práci a byli opravdu nezaměstnaní. A všichni byli jako hrozně spokojeni, že třeba hledali práci tři měsíce, čtyři měsíce už i předtím. Nikdo jim nereagoval na inzeráty a teď dostali konečně ty typy, co by měli vylepšit, a aby jim ty zaměstnavatele odpověděli. Takže v tomhle tom to funguje. A jak dlouho to trvalo, když jste vlastně zjistili, že potřebujete platformu, tak jste řekli, tak potřebujeme platformu, jdeme udělat platformu, od toho rozhodnutí jdeme do toho a spuštění bez práce CZ. Kolik času to zabralo? Já myslím, že v pondělí jsme se rozhodli, v pátek už byl asi funkční prototyp a myslím, že v neděli večer se to nasazovalo jako ta první verze, že tam bylo jako spoustu much k vylepšení, ale v podstatě asi ten týden, týden a půl maximálně to trvalo. Tak to je super. A co připravujete teď na příští týden? No my už jsme tam vlastně po dosažení milníku tisíce registrovaných lidí. Jsme říkali, že tam přidáme inzerci. Takže teď je tam jednoduchá pracovní inzerce, která jako nech, nechcem stavit další pracovní portál, ale jsou tam nabídky jednak ze startup od kohokoliv, kdo to přidá, takže včetně jako velkých firem. Teď jsme udělali integraci třeba s Bilou, která tam automaticky posouvá svoje pozice. Takže to jsou pozice, které jsou staré maximálně 7 dní. Takže pro ty lidi, co teď přišli bez, o, práci, tak je tam velká pravděpodobnost, že tyhle ty pozice jsou stále ještě otevřený a po sedmi dnech zmizí a zase ta firma to musí aktivně dát. Takže tohle byl ten další krok, jak těm lidem pomáháme. A teď je to spíš, že jsme vlastně vytvořili další marketplace, další tržiště, kde se nám potkává poptávka s nabídkou, tak teď spíš balancujeme to, aby jsme neměli moc lidí čekajících na feedback a málo feedbacků, protože my už tam máme teď kolem dvou tisíc registrovaných lidí v tuhle chvíli třeba 150 lidí čeká na ten feedback a ty personalisti to dělají dobrovolně ve svém volném čase, tak nemůžeme jako tlačit k tomu, aby feedbackovali 10 lidí denně, což něco jako nedají, aby tam byla ta kvalita. Takže postupně to jako vyvíjíme, ale určitě mi dává smysl to mít ten projekt dlouhodobě. Jo, že by to mělo, já nad tím přemýšlím, když vlastně přijdu o práci, tak kam jdu, že jdu na práci, abych dostal ty dávky, ale to mi reálně moc jako nepomůžou. S tu práci najít, protože udělejme seznam nějakých pozic, které víme, že většina firm stejně ty pozice ani na ten pracák nedává. Takže v podstatě by mělo být to bez práce, kde přijdu, vylepším si profil, dostanu nějaké typy a mohla by to být taková vstupenka do hledání té práce a zůstat nad, nad tím pracovním trhem. Jo, že Není problém, prostě, když ty lidi pak skončí na, na různých pracovních portálech. Pointa jim je pomoct. Takže je to pro ty, co hledají tu práci zdarma a ty firmy, co tam inzerují, pro ně je to taky zdarma? Hm. Zatím je to vlastně všechno zdarma, nebo jako zatím jako neplánujeme to ani spoplatnit, protože mě dávalo smysl tam právě dostat všechny ty aktuální nabídky, protože když spousta těch pracovních portálů, i my na startup, že máme tu pozici vystavenou 30 dní a za 30 dní teď s tou rostoucí nezaměstnaností a rostoucím počtem lidí bez práce, tak za 30 dní můžu tu pozici obsadit pětkrát. Jo, ale za, za těch sedm dní ta pravděpodobnost je, je menší. A ono to vlastně taky vyšlo z feedbacku, kdy jsme se ptali jednak těch lidí registrovaných bez práce, s čím bychom jim mohli pomoct dál, taky těch, přímo těch personalistů, co jim pomáhají. Říkal, jako, teď tady mám super člověka, ale nevím, kam ho poslat, jo? A teď já nebudu trávit čas procházením pracovních portálů a hledat mu aktuální pozici, abych mu ji poslala, ale takhle vlastně jsme to propojili. Vidíte díky tomu portálu Bezpráce.cz i růst povědomí vlastně o vás nebo o startup, job. má to pro vás jakoby výsledky, nějaký synergický efekt? No, úplně takhle jsme nad tím neuvažovali, možná jakoby pro nějaký náš brand určitě, jako v té HR komunitě, že pomáháme a že dává smysl, ale reálně jsme to nedělali pro nějaký branding nebo pro, pro nějaké ekonomický věci, ale spíš Pomoc něčím, protože v té době, když to vznikalo, tak lidi šeli růžky a říkáme, neumím no, šít růžky prostě, a, a pomáhali zdravotníkům a takové věci, protože já prostě neumím, ale umím udělat portál, který těm lidem, kteří přijdou o práci, což bylo jako velmi pravděpodobné v té době, že ta nezaměstnanost porostá, pořád bych řekl, že zatím ten trend bude rostoucí, tak můžeme těm lidem pomoct nějak a tím, co umíme. Má to, Filipe, za sebe nějaký odhad, jaká bude nezaměstnanost na konci roku, když říkáte, že i tušíte, že ten trend bude rostoucí? No, si jako hrozně blbě odhaduje. No. Takže určitě bych řekl, že to bude asi o trochu víc, než, než si myslí ministerstvo. A, a číslo. Já si dělám takovou anketu a ten, kdo bude nejblíž, dostane cenu. Takže řekněte číslo, já si ho zapíšu. No, a to je to hrozně složité, jestli jsme teď byli ke třem procentům, nebo pod dvě, tak si můžeme dostat určitě. Na trojnásobek třeba k těm devíti, deseti. Snad já mám, všechny moje odhady jsou pesimistické vždycky, jo, takže budu jako rád, když to dopadne líp, ale něco takového by mohlo být, ale nejsem jakoby makroekonom, abych mohl jako kvalitně tohle říct. Dobře, do ankety píšu devět a půl. Třeba. <laughs> Filipe, vy jste zákazníkem u účetnictví. já mám na vás dvě otázky. Jedna je, co se vám na ním líbí, a druhá je, se nám poradíte, co můžeme ještě zlepšit. Mně hm. se určitě líbí to nebo jako mám rád služby, které fungují tak, že si je pořídím a pak je vlastně nemusím moc řešit. Mm -hmm. A ty věci fungují. Jo, a to, to je vlastně základ, když, když já tam prostě jednu vše přepošlu maily, někdo to zpracuje a mám, jako můžu v noci klidně spát, že nám tam nenaběhne ten faul a nezakleknou na nás prostě jo. A mám, mám z toho jako dobrý pocit, tak to je asi ta hlavní přidaná hodnota. – by přišli k nám. – No, to, to je pravda. Jo. Takže vím, že třeba proběhly i nějaké kontroly a já jsem o tom nevěděl, nikoho jsem nepotkal, že to, tohle se mi na tom líbilo, že je tam prostě někdo, na koho to můžu vlastně přehodit nebo delegovat celý ten obor. A zároveň vlastně všechno online, protože já si pamatuju, my už vlastně jsme sedm let asi, když si pamatuju ještě ten původní systém, ten byl trošku jako náročnější uživatelsky, ale teď, jak už je to všechno v onlineu, <laughs> tak, tak, už je to jako moc hezký. A já občas, jo. Člověk to musí občas kontrolovat, jestli tam všechno sedí a tak. Už tak jsem se tam naučil proklikat k těm jednotlivým položkám, abych mohl když tak účetnímu říct, ale tady, tady prostě je nějaká pohledávka za společníkem, jako že jsem byl v kyně a říkám, a to byla soutěž, jo? což ten účetní neví samozřejmě, jo? ale já jsem nebyl v tam kyně. To byly takové drobnosti. Ale líbí se mi, že proto záleží na, na účetním, že jsme ji taky vyměnili pár, ale že teď aktuální sestava, vlastně, co máme těch lidí, co se o nás starají jsou hodně proaktivní. Takže když jsem se včera jsem měl zrovna jako asi desetiminutový hovor, jsem znovu účetní ohledně právě nějakých těch antivirů a podobných věcí. Náš hlavní účetní taky jako posílá spoustu typů průběžně, nebo když, když, navrhnu něco, co se mu úplně nezná, tak se nebojí to říct, jo, že to není, že to tam nějak jako zbastlí. Takže v tomhle se mi přijde, že to funguje. A Filipe, já jsem se chtěla zeptat. Vy vlastně máte ve firmě strategického investora. A když se blíží prostě nějaká takováhle jako krizová situace, která už nastala a potenciálně ještě nějaká může být, jak to, jak, jak to funguje? Prostě, víte, že prostě vám třeba nějak jako pomůže s nějakým jako finančním poštářem? Já se na to ptám, že třeba spousta klientů uvažuje v téhle situaci, že by třeba strategického investora přibrala, protože se obávají toho, že ještě může něco přijít, a když ne letos, tak třeba jako příští rok. Jak, jak, jak tohle vlastně prakticky funguje? Hm to hodně asi záleží individuálně na tom investorovi. My historicky jako s Mytonem jsme si prošli různýma fázema, kdy té firmě se dařilo, nedařilo. Byla tam fáze, kdy jsme, to už bylo někdy na začátku, 2014, my jsme řešili vstup dalšího investora. Já už jsem podle toho měl připravený rozpočty, nabral jsem lidi a pak ta investice padla. A teď jsem měl najednou díru v tom cashflow, tak prostě kluci řekli, ale my tomu věříme. To, to bylo jako ve finále mě pomohlo asi víc než ty peníze, které přišly potom. Měli jsme pak 2017, taky jsme, nám skončil jeden projekt, který vyfejloval a tam mě docházel cash a řešili jsme nějakou větší investici a já jsem říkal, že já mám tady na dva měsíce, šlo by prostě poslat nějaký peníze, protože to bude rychlejší než z banky. A byli jsme jako na tom domluvení, i když to nakonec nedopadlo. Takže asi určitě záleží individuálně, jak, jak ten investor funguje, ale jako by za mě můžu říct, že vždycky, když jsem potřeboval jako podržet v podstatě od těch našich kluků z Mytonu, tak pomohli. Filipe, my vám se moc děkujeme a s vámi vážení posluchači se budeme těšit na slyšenou u dalšího dílu podcastu UL Účetnictví. Naschledanou. Na, shledanou. na, shledanou. na shledanou.